Jsme přijeli, teď jsme přijeli z letiště tamhle tím bílým autobusem. Pán byl úplně super. Teďko jdeme tady tím červeným. Palm Beach? OK, cool. Tak, tady to natočím. Yes, I'm just looking. Se nemůžu ani podívat. Thank you. Hele, to je úplně narvaný. Jo, takže já tam nějak nalezu. Hello. Yes, luggage there. Ježiš, taková klícka. Takže, sundáme si batůžek. Sundám si batůžek. Ty krása. Oh, thank you. Jste dváho. Super. Ježiš, tady do pecka. A to se nevedeme do svého. Jdem. No, nevejdem. My jsme se mysleli, že bychom se na tu sedačku vešli v obě, ale nevejdem, protože no já mám jen tak co dělat, jako. Oni to prostě všichni ví. A hlavně, že jdem. Nám to úplně hustě vyšlo, že jsme akorát přijeli. A ono to fakt odjíždí, akorát. No, ale normálně vám musím říct tu story. Chytnil nás tuktukář a chtěl nám za tady to svezení do toho autobusového centra. Autobusového centra? Na zastávku autobusu. 60 těch jejich rupí, jo. A teď jsme platili jenom 20 v autobuse. Úplně bomba. A to nás ještě pán zavolal, nás viděl, čekal na nás a zavolal nás, ať jedeme. No tak on se zase strčil do kapsy. A teď nás vyhodil přímo autobusu, řekl nám kryj autobus, jede na tu pláž a my si jedeme. Byl hustý. Ale tady to funguje úplně vymakaně. A když chtěl zastavit autobus, jo. Tak zapískal. Jo, normálně se zapískal na prsty a pískal a jel. A zastavoval. Ale pecka. Vypadal jako pejrak, vám řeknu. Hustý. Takhle tady vypadá a budeme tady mít úplně super muziku, to můžete slyšet. Tak jako vystupuji z druhého autobusu. Takže jedem.